Zdravíčko lidi, u mikrofonu vás zdraví Dragonit, čau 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 lidičky. Jsem tady dneska o toho, že si všichni vlastně napsali oni komentáře a chcete vidět nastavení o DualSense Edge. DualSense Edge je vlastně od Sony herní ovladač a můžeme konci vysvětlit vlastně, co vám dá a co vám nedá. Tady na tom se právě jako zaměříme a vy s tím jako nastavení a jaký jsou oni ty výhody tohohle ovladače. Tak já nebudu to nějak cožovat, já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Takže cepnu si jenom, cepneme maličky, tak do PlayStationu. Mají, když ho tam vlastně to, že vlastně, když ho tam píchnete vlastně na ten kabel, že musí být prostě na tom možném kabelu, aby se nainstaloval, že jo, jak pro mě, aby nainstaloval nová hodná funkce toho ovladače. Mají jednoduše dáte nastavení a musíte si dát tady příslušenství a najdete si ten ovladač. Bezdrátový ovladač Wilson Edge. A i to máme. A takom vlastně ty tady máte jako ty možnosti, co máte klasicky ovladače, co se týká jo, jasů a tak a podobně, abyste to všechno vlastně mohli změnit, jo. A nabídky a tak a podobně, jakoby jo, vlastně, tak nějak, není třeba. Po vás je důležitý, po vás je vlastně důležitý ten profil. Teď vám takhle se objeví a teď vlastně vy máte na výběr třikrát si vymyslet vlastně svůj herní profil. Jo, lidičky, třikrát ho máte. Tři profily si můžete užít, můžete se to úplně lehce o něj připínat. A oni připínání toho ovladače, toho ovládání je vlastně, že podržíte jeden tenhle ten dolejšek, tady ovladače se tady dole. Po to páčkovat se ten čudík, co tam je. Jo, to vlastně zmáčknete, když ho podržíte a pak zmáčknete tu volbu, co vidíte vlastně jak on tam, buď ten čudík to FN plus střížek, tak se mi dá tohleto, když dám to FN a kolečko, tak se mi to šupne tam na to, FM a kostka se mi šupne tady na to ovládání, co je takhle šedivý, tak to je aktivní, jednoduše řečeno, ale to vás to nezajímá, myslím si upřímně řečeno, to myslím, že pochopíte sami. No a takové momentálně to nastavení, já teda budu vysvětlovat tak nějak, co tak nějak jakoby, funguje, je to prostě, jak to asi funguje, jaký vám dá oni ty volby. Takže vlastně oni volný tlačítek, tady to je obrovská výhoda, kolotě páček zadu, tady vidíte takhle tady dole, že se dá nastavit, jakýkoliv volný oni tlačítku, jaký tam asi vy chcete, to prostě je úplně jednoduché, že se na to prostě najedete a úplně v klidu si zvolíte tlačítko, který vy tam chcete. Není to vůbec nic složitýho, absolutně ne, takže si tam zvolíte, co chcete, já tam teda dávám, abych řekl pravdu, to L3, abych prostě tu páčku nemusel mačkat vůbec a pak tady já jsem si navykl kolečko kvůli hitům, takže já nehledám palcem prostě kolečko, prostě jednoduše řečeno, ale co dobu palec mám na té páčce, takže já takový, že nemusím prostě jakoby hledat palcem prostě ten zatracený kolečko, že nemusím hledat, ale máš musí to dole, když si hita. Takže kvůli tomu držím celou dobu vlastně levou páčku, nemůžu kliková hokejko a pak když si tak rychle dám hit. Takže je to takový bomba. Ale ještě, co je výhoda toho ovladače, vy třeba v nějaký hře to nejde obrátit, prostě něco vám vadí v těch hře, že byste radši třeba, já dám vám úplný příklad, on jenom jo, já pásnu blbost. Třeba místo, že třeba nevím, dám příklad, jo, nějaká ráv kolečkem, najednou budu skákat a třiškem brát třeba a třiškem dělat úplně něco jiného, jo, třeba se plazit nebo něco takového, já si říkám blbost, něco prostě, co by vám nevadilo v tom, že to tlačítko je tam a není tam, prostě jo, tak je úplně jednoduchý, že třeba místo kolečka vy si můžete taky dát ten třížek a pak vlastně místo třížku dáte kolečko, jo, taky není problém obrátit ty tlačítka, jo, nebo například, jaký jsem si vlastně, taky vlastně, když to řeknu takhle, nějaký hry mi vadilo to, že neměl jsem, to už ale dávno, už hrozně dávno, že já jsem teďka, když jsem měl závodní hry nebo to, tak jsem vlastně jezdil, že byl plyn R2, že nejčeho nic, to bylo na R1, takže bych to hrozně jako prohodil, že jo, to volbu tu tlačítka, takže asi tak. Takže na takových těch uných voleb, co to, ale jak říkám, tohoto libovolně, je to na vás, co vás víc bude vyhovovat, tam dejte, když tam napište komentáře, co jste tam vy schválně dali. Potom vlastně, citlivosti mrtvé zóně, tohleto lidičky, je strašně důležitý.
to rozumí to přemýšlení prostě na tom a tak podobně, co tam dát, protože vlastně, co se týká hry, taková bych to řekl, takhle ten ovladač víceméně funguje víc, jakoby, víc na střílečky. Víceméně je to na ty střílečky, to spíš na toho Call of Duty, Mafie, na ty střílečky, prostě tam jako ten ovladač víc slouží na takový ty akčnější hry, než vlastně třeba NHL, opravdu jako hodně jsem přemýšlel, co tam vlastně jakoby k tomu dám, jako popravdě, ano. Takže já jsem si zvolil vlastně, všechny ony volby si můžete vlastně přičíst a co to vlastně dělá. Jo, například je to rychlý, já mám rychlé, takže možná si znamenání vstupu při nakápění páčky, zvyšuje odné pro chválení rychlé pohybu, získání díky schopnosti rychlé směrové, pardon, směrové v akčních střílečkách, jako je to prostě rychlý, je to prostě udělaný na ten rychlý směr, jo, protože prostě dokážu rychle, takže jsem se rozhodl, že na tu levou páčku dám to rychle, anebo přesné, buď to, nebo to, jo, jako doporučuji na NHL, můžete zkusit, jakoby, ho, jakoby, trošku silnější, jakoby, s tomu se jako dostanu, to bylo tak silnější, jo, ale většinou dávám já jsem se rozhodl rychle a trošku víc jsem si jakoby sklopil, jo, takhle základ, ale já jsem si ji dal úplně s tím, že ta páčka potom jako víc lítá, je rychlejš, to je hlavně kvůli odezvě, jo, prostě, že nám to pomůže, ta páčka reaguje o něco rychlejš díky odezvě, jo, tak jen ta pro tu zajímavost. Mrtvá zóna, to je dobrá věc, to musím říct, to vymysleli dobrou věc, například vám vadí, že některá páčka je prostě, že cuká, je to tam prostě hrozně to cuká, že vám to reaguje, ta mrtvá zóna je, že to můžu umrtvit tu část té páčky. Pokud až kam to můžu umrtvit, já můžu umrtvit celou částku, jo, nebude fungovat, jako skoro vůbec, jo, jako funguje teda. Ale tak já můžu celou tu páčku prostě umrtvit, takže když tam hápruje, tak já to klidně takhle jako snížím a můžu se spolehnout tady na to. Někdy to jako je dobrý, někdy to už je moc, takže jen to dobrý třeba není, takže jako já tam mám, že trošku jako ta páčka je trošku víc, jo, takže já už trošičku tam mám ty 3%, neřeším to. Já nevím, jestli to je díky tomu nastavení, jo. Takže je to taková ta, je to prostě rychlý na rychlý směr, pokud měníš směr a v náuku často měníš směr, nebo něco, rychle si zahnout, jako něco udělat, něco jiného. Takže kvůli tomu mám rychlý a ten oný směr, nebo bych dal ještě přesný, jo, protože, proč jakoby, přesné, protože tohoto vám pomůže, jako mi váčky vstupil, ono je pro provádění přesných pohybů, střílaček, schopnosti míření, jo, vlastně míření a takhle, no. Vlastně ještě ocení, takže tady je dobrý v tom, že vlastně, když to vlastně vezmeme, tak buď dáme rychle, že co rychle mě směr, ale my i tou levou páčkou míříme a tohle, to je právě na to, na to míření prostě, opravdu můžu. Na to míření, že musíte přesně rychle zamířit, tak podobně, že musíte přesně. Takže tak, to je takový, že jo, že to tam je buď to, anebo to, prostě, pardon, to nebo to, bych zvolil ohně to NHL. A zase si to můžete vlastně, když tam dáte ten přesnej, tak vás tam si taky můžete skoupit tohoto. Uprava, když to je prostě to, aby vám to víc bylo citlivý, jo. Například koukejte, jo, ta bílá čára, což se koukneme, tak to je kam dávám já tu páčku, ale mě to reaguje ta modrá. Ona takhle, já už to mám na max, jakoby. Mě pomáhá reagovat, že to prostě je úplně na mě, to je úplně jako, že je to dál, takže je to taky takový rychlejší v tom, jo, díky tomu, že tam je, když dokážete zaměřit, to je díky odezvě i, jakoby, musím říct. No ale pravá páčka, tam jsem to měl, já musím říct, opravdu hodně složité. Protože pravá páčka, u NHL zrovna, tolik nepoužíváme. Skoro jo, skoro ne. Jo, to takový, že stahovačka, mít ani toho kotouče, chceme něco udělat, chceme si pokryt kotouč, jo, a tak a podobně, ale nejítáme s ní jakoby často vlevo, vpravo, nebo nahoru a dolů. Jo, tu pravou. Takže, to je na to, že jsem si dal digitální. Digitální je mírný nakápění, počkej, smání vstup. Takže takhle jenom přečtete, že mírný zakloněný, plynulá je tak nějak plynulá, to bych jakoby, to vlastně taky na to.
Jo, plynulý pohyb, takže vlastně i to plynulý můžete dát na levou páčku, jo. Ale tady já jako bych doporučil taková jako ta pravá páčka, jako tu ostřejší funkci, jo. Jo. Ale já jsem si ho digitální, to je prostě tak, že vlastně ta páčka, tam mám pozornou moc nepřijde, přidal jsem jenom plus dvě, že vlastně já pokud hrozně lítá, jo, znamená, že já jenom trošičku tu páčku dám a mi to zaznamená na maximum, že jsem tu páčku dal prostě na max, jo, takhle ta funkce funguje, takže nikdy máme, to je pravda, že u toho digitálního, tam je problém, že třeba neudělám stahovačku, že prostě neudělám stahovačku, jo, prostě je to těžký, nikdy dělám, nikdy jo, ale je to docela těžký, jo, málo kdy se mi povede, protože prostě to nestíhne zareagovat, že to tak je, že tam mám na maximum tady na tu stranu a tam máte udělat takový oblouček jenom, jo, takže prostě málo kdy uděláme stahovačku nebo to, pak se mi nestalo, že mi to ani nestáhlo na tu stranu, jak jsem chtěl, jo, ale prostě nebylo tom, už jo, už toho času, zase dobře, nevím, co se mnou bylo, asi špatná doba, jo. Takže to je prostě digitální, je prostě, že tu páčku, když pokud vy zahnete, pardon, pokud vy zahnete prostě lehce, leholince prostě ty páčky, on to vystřelí, prostě máte na max, vám hned vystřelí, to dá hned na max prostě, jo, hned to prostě vystřelí, jo, jak s ním prostě hybnete jenom trošku, prostě to úplně, no, vystřelí, máte na max, jo, takže bacha na to, tohle citlivost dávám hlavně proto, že se to hodí na hazování a tím, že tam já střílem, že kdybych měl páčku doleva a dám jaka doprava, tak hnedka prostě na max, že dám to do těch vík, jo, prostě, takže mě tady bude ta digitální. Můžete si to jako vyzkoušet, jo, na micka to je trošku jinak. O, protože tohle to bych nedával, to je něco jiného, jo, víte, že tam je, na, že tam je pouze prostě jako s tím rozhlasu, to vy nepotřebujete ten střední, ne, vy nepotřebujete ten střední, jo, to se vykašlete, vy potřebujete plnou, jako jednoduše řečeno, jo, jakoby ještě by se dalo možná hrát, jakoby tou pravou páčkou, to plynulý. Je páčku. Jo, i to, jo, ale já jdu na ten dynamický, jo, takže jakoby můžete zkusit moje doporučení, jestli budete hrát to NAL, jestli využijete to NAL jak já, takže to víte, že já prostě hraju to NAL, takže takhle můžete vlastně nastavit, tak jak to mám já, můžete si to vyzkoušet, uvidíte, jo, a potom tohle, to je opravdu takový ta maximální u nás citlivost. Dobrý je u toho ovladače, si můžeme zvolit tady nahoře, třeba vedle těch R2, máme vlastně stupy, jak moc páčku prostě jakoby chceme my stisknout. Takže když chceme až dolů, středně dolů nebo co takového. Tak já to mám na to nejmenší nastavení, abych nemusel mačkat až dolů, takže já to jenom tak kliknu. A díky tomuhle od nula jsem si dal, že mi to vlastně počítá od nula to první unijní stisknutí, jo. No to hned to je, tak to neudělám, že to je úplně na max. Ono to je vlastně, teď to tam kliká, vidíte, takhle vidíte. Takže já prostě máčknu lehce jenom, prostě jakože a mě to hnedka reaguje. Mě to hned zareaguje, hned prostě. Je to výborně dobrý, já tady mám jenom 3 dokonce, jo. Je to prostě hned, to se hodí vám i na střílečky prostě v onlineu a takhle podobně. Takže tak, že tak lidi, a to jenom chci říct, co na, jak tomu říct, já mi má, je to prostě, hnedka reaguje, že hned prostě, jo, opravdu ta dozvava sekundy to vůbec neomezí, prostě jak by to takhle si to zmizíte, že ten na ten minimální stisk a to vlastně na ty 3 od ty 0 a 3, takže prostě tam úplně jede ta R2 hned zaznamená, že se to zmáčkli až dolů, hned až dolů, to máte hned, jo, kdybyste to měli prostě, to takovou změním, zase do té stovky, takhle, tak se koukejte, jo. Víte? Nemám jí hned dole, nemám jako aktivní, jakože jsem úplně zmáč, jsem jako zmáč a taká podoměláčka jsem to jenom lehce. Jo, tam mám to na to menší zmáčknutý, jo, jak je to jde, to je to rychle, to nedám to na max. Kvůli tomu, tam mám já jako momentálně jenom 3, dá se dát i 5. A já zareaguji hned, že se jí zmáčkuje úplně dole zmáčku naraz.
Alojku mám taky jako trošku, ne tak jako R2, ale L2 mám trošku taky, jo. Ale můžete si tak dát, že oboje dvoje jste mi stejně, jo. Stavíte jeden páčko a stavíte se vám obě dvě stejně, jo. Takže i tak to můžete řešit. Pak máte vibrace a další unity funkce, jo. Co to vůbec je? Jo, tohle to je funkce. Ohně toho, že pokud hrajete střílečku, tak třeba se jmete brokovnici a opravdu ta R2 a L2 bude fungovat pak jako kdybyste spíš R2. Máte jako byste pak mačkali prostě spoušť na té brokovnici, že těžký spoušť, že prostě mačkáte. Mě to někdy vadilo, nebo jsem na to zvyklý, je to takový jakože něco novýho, že to bylo stůha to bylo. Kolem mě se to hlavně stávalo na L, kromu jsem říct u toho NAL se mi to tam hodně často stávalo, že prostě nebo prostě pošlo něco a těžce, říkám, ať počít jenom buk. A takže prostě jsem to vypnul, aby mi to vůbec nevadilo, aby mi to tam neto vůbec nevadilo. Jo, jako vlastně jako nemám zapnutou žádnou hru, tak já jenom tak rychlovce neudělám. To je i tady, jo. Takže vidíte, já podržím vlastně tady, to, tady tu část, tady mi skočí ty profily. Já se k ním ještě vrátím, jsem to zapomněl. Tady máte ty profily, asi vlastně můžete vy popsat, jo. Takže já jdu k ním, já jsem podržel vlastně tu část dole, vlastně co máte pod páčkama hnedka. Hned co máte pod páčkama. A když si zvolíte a potom vás přepínáte si to nastavení, které vy si vlastně zvolíte, jo? Takže tak. A vy vlastně můžete klidně, jako když to řeknu takhle, připravit si jich víc, jo? Toho ovladače, u toho profilu. Vy třeba... Tady si můžete zkusit nastavení, dáte si ho sem, jo? A můžete si změnit název a takovýhle. A teď hele, teď to dám. A teď ho dám místo toho offline, co jsem tam vytvořil. Hoplo, a je tam, jo. A ten offline mod mám tady. Takže zase jako... Jako můžete si jich vytvořit daleko víc, ale aktivní můžete mít jenom 3. Jo, jenom 3. A můžete si to vlastně, jasně si to můžete přejmenovat. Takhle podle mě to si dáte tady, přejmenovat, odstranit, kopírovat. To všechno jde, takže to můžete i přejmenovat, takhle podle mě, jo. Já tam právě mám trošku na ten offline trošku jinakší mod. Takže tak. No. A vidíte tady u konce na kaudu, já bych to jenom řekl takhle, jsem viděl jako ty R2. Tak tady já tady mám u konce jedničku, já tady mám jedničku jenom na střílení. Jo, takže jen ta pro zajímavost. Jo, takže ale bacha na to, aby to prostě jako neudělali nějak, potom jako je opravdu jenom ťuknete, jako by ty R2 jako třeba, jako kdybych jenom ťuknul. Jo, jako upřímně řečeno, tak mě to, pardon, tak mě to hnedka vlastně, už mi to vystřelí z nadbačka na max, jo, to jsem jenom lehce ťuknul. Jo, takže všechno to bacha, jo. A že na vás, tak vy to vlastně budete chtít. Když to nechte tady, prosím vás, like tomu videu, napište mi ještě, nevím, jak vám to pomohlo, co jste tam nastavili, jak podle mě, co vy zkoušíte. Jo, každá na funkce, jak říkám, je to tam napsaný a prostě úplně ta dynamická je, že jde hnedka na max, takže vlastně dynamická ovná páčka, když řeknu takhle, tak tam nejde, abyste šli pomaloučku. Jo, když dáte nalevo, tak vám to jde na maximum, takže nějaký hry myslíte potichu jít. Tak já vím, že mapy jsem musel jít potichu, musel jsem jít třeba potichu u Residenta Evila, že já vím, že tam prostě já nemusím, jakoby já tam musím jít pomaličku, nebo nějaký jináčí ještě hry. Jo, a musíte tam třeba jít vážně pomaloučku, aby vás neslyšeli a takhle podle mě, když tam dáte ten dynamickou na tu levou páčku, tak nemůžete jít pomalu a potichu. On to rozeběhne ty vole hnedka, jo, že máte hned na maxu páčku, že jdete pomaličku tu páčku, že jo. Takže bacha na to, co tam nastavíte. Takže vlastně nechte tady like a šerovat vaše komentáře, kdybyste tomu měli ještě nějaký dotazy a plus teda ani nechte teda like. A ještě tak odběr. Díky velci. Zatím. Čau.